Tak, tohle je můj dům. Když sejdeš tyhle schody, najdeš tam zadní východ. Já tady musím zůstat, takže půjdeš sám. Musíš si pospíšit. Tým Helgi je u hřbitova, na konci města. Najdeš tam i vchod do krypty. Hodně štěstí. Prosím. Střílej! Pojď za mnou! Něco pro tebe mám. Naši britští přátelé mi tady pro tebe nechali velmi užitečnou zbraň. Používá to stejné náboje jako MP40. Už raději běž. Nesmí nás spolu vidět pohromadě. To je fakt hrozný. Jo, to máš pravdu. Hrůza. Byli to naši kamarádi. Nezasloužili si. Já vím, byl jsem u toho. Ale nemohli jsme...